Nejlepší zelenina na low carb. Inspirujte se, vsadím se, že některé typy nejíte tak často, jak byste mohli. Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness a mojí misí je přispět k tomu, aby se lidi cítili vítaní ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru. Srdečně vás tady vítám, zdravím vás, jestli jste ještě nedali odběr, tak to udělejte, taky nás podpoříte, když budete lajkovat, sdílet videa, komentovat, pište otázky dolů. A dneska máme zase další skvělé téma, super zelenina, která je nejvhodnější na low carb nebo na ketu. Pokud mě znáte, viděli jste moje video, tak víte, že já jsem velkým fanouškem listové zeleniny, ale samozřejmě ještě tam máme několik možností. A když říkám nejlepší zelenina, tak já nejsem moc fanouškem toho zeleninu obecně omezovat, protože i když některá se technicky do low carb nevejde, tak pořád je zelenina plná vitaminů, minerálu a nutričních látek, vlákniny, které prostě jinde v této samé kombinaci nejsou. Takže nemusíte zeleninu zbytečně omezovat, zvlášť pokud nepočítáte kalorie a nepočítáte jednotlivé nutrienty. Zeleniny si obvykle můžete dopřát, kolik chcete, ale pojďme na ty, které nejsou možná tak často využívané a které jsou zkrátka výborné a hodí se právě do toho low carb systému, do té nízkosacharidové stravy. Určitě byste měli zkusit chřest. Ten má samozřejmě krátkou sezonu, není úplně nejlevnější a tady přichází moje zase oblíbená varianta. Zkuste mražený chřest, koupíte ho až v kilovém balení. Tady se mrkněte, kde mluvím o tom, proč obecně byste se vůbec neměli držet zpátky od mražené zeleniny. Naopak je to pohodlné, je čerstvá a tak dále. Více detailů v tom videu. A u chřestu můžeme vypíchnout, že obsahuje inulin, což je prebiotikum, přirozené prebiotikum, které právě pomáhá trávení. A pozor, neplést s probiotikem, i když samozřejmě existuje probiotická zelenina, ale chřest je v tomhletom hodně jedinečný, takže určitě ho zkuste zapojit, ať už v té čerstvé variantě, v té mražené, anebo existuje taky konzervovaný chřest buď v plechovce, anebo ve skle. Další nemoc obvyklou zeleninou jsou artičoky. A zase, kromě toho, že jsou to skvělá nízkosacharidová zelenina, tak mají taky super pozitivní vliv na naše játra. A artičoky můžete i použít jako náhražku masa, pokud třeba chcete přidat takovou masovou příchuť do některých svých pokrmů. Ty srdíčka, které taky nejčastěji najdete v nakládané formě, se k tomu výborně hodí. Číslo 3 máme bok choy, neboli pak choy, někdy říkáme v češtině, taky moje oblíbená zelenina. Je to jedna z těch zelenin, které obecně jsou skvělé pro naše játra, což jsou všechny hořké druhy zeleniny. Ale pokud tu hořkou chuť nemusíte, třeba rukola vám úplně nesedí, tak právě u bok choy máte tuhletu, nebo tenhle ten pozitivní efekt na funkci játr bez té hořké příchuti. A zase, je to podceňovaná zelenina, má nízký obsah sacharidů. Určitě zkuste například v nějaké krátké tepelné úpravě. Další, co byste měli určitě zkusit, je chlorela. A ta bude mít samostatné potom video. Myslím, že jsem o něm mluvila tady v tom videu o 5 fitness vychytávkách, ale teď si úplně nejsem jistá. Každopádně vysoký obsah vitaminu B12, což je klíčový vitamin. A zvlášť pokud nejíte maso. Navíc se celkem pohodlně jí. Já jsem to jí teda zkoušela pít v prášku s vodou a to vám nedoporučuju. Ale můžete ji sehnat i v tabletách. Takže pokud ji neznáte, jak říkám, nezapomeňte dát odebírat, bude samostatné video, ale určitě bych zvážila, jestli ji nepřidat například do smuty, i ve smuty zmínil totiž ve videu, protože tam se lehce schová ta její taková zvláštní chuť. A na chlorele je mimořádně zajímavé, to slovo vždycky mám problém vyslovit, je mimořádně zajímavé, kromě samozřejmě všech ostatních pozitivních účinků, že eliminuje těžké kovy z ryb. Jak už jsem zmiňovala, všechna listová zelenina, zvlášť ty hořké druhy zeleniny, já osobně jsem to nikdy neskoušela, ale vím, že lidé to normálně jí, to jsou pampeliškové listy, ty jsou taky výborné na játra, přidávají se do salátu, ale já mám opravdu ráda rukolu, můžete zkusit čekanku. A špenát je taková klasika, zkuste ale zase nahradit mangoldem, ať to máte trošku zpestřené. Super bohatý na vlákninu a železo je kadeřávek, ale pozor, to je košťálová zelenina, takže pokud nemáte úplně silný trávicí systém a nebo máte nějaké problémy se štítnou žlázou, tak tam je potřeba dát pozor na tu tepelnou úpravu. A samozřejmě nezapomeňte na zeleninu, která je bohatá na tuky, což taky v low carb potřebujeme. A jednak avokádo, což je sice technicky ovoce, ale myslím si, že všichni to asi mají v té skupině zelenina. Každopádně to není tak důležité, ale co možná vám uniká, zkuste olivy, ať už do salátu nebo jako svačinka taky.
určitě low carb friendly. Pokud můžete a máte přístup k biozelenině, tak si vyberte určitě tuhletu variantu. Jak jsem říkala, můžete zkusit experimentovat s tou mraženou zeleninou. A jestli jsem na něco zapomněla, tak určitě pište dolů do komentářů a napište mi, co je vaše oblíbená zelenina a možná i oblíbená úprava té zeleniny, jestli jíte syrovou nebo jenom vařenou. A mrkněte se tady na ty závěrečné obrazovky. Díky, že jste se dívali a vítejte na cestě.